Miriam Kolodějová prohrála v prvním kole kvalifikace turnaje JNT Banka Prague Open s Italkou Deborah Chiesovou po setech 7-5, 2-6, 2-6. Miriam, jak jste viděla dnešní utkání? Tak já jsem asi měla 0-3, než jsem nastoupila na kurt, tak jsem moc nervózní nebyla, ale pak to na mě teda hrozně padlo. Úplně jsem se klepala, no, takže vlastně 0-3, pak jsem se z toho trošku dostala, měla jsem 2-3, tam jsem trenérovi, vlastně jsem si trenéra pozvala na lavičku a ukazovala jsem mu, jak se mi klepe ruka. Ten jakoby, nebo ten mi řekl, že vidí, že, nebo ten, že to na mě prostě vidí, ale že už jsem se do toho tak nějak dostala, bylo to dobrý docela ten set, hrála jsem dobře, tlačila jsem, zabíjela jsem míče. No ale pak byl největší zlom, vlastně bylo 1-2, já jsem dostávala do cílového těla křeče, takže vlastně jsem se pak bála udělat, nebo jakýkoliv pohyb, co jsem udělala na servisu, tak mi to prostě odstřísla, pokyčila až dozad, mi to vlastně vystřelovala křeče, takže jsem se spíš prala sama se sebou, než vlastně s tou soupeřkou, protože si myslím, že tam nějak extrémně neublížila, vlastně to jenom čekala na moje chyby. A myslím si, že ten zápas jsem měla jsem dobře nastartovaný a docela mě to mrzí, no, že se to vlastně nějaké skončilo. Vlastně celý ten zbytek druhého, prvního setu jste se přetahovali, ale zdálo se, že máte víc ze hry, že jste ta aktivnější a že dokážete soupeřku přehrát. Já jsem se vlastně cítila dobře, vlastně jsme hráli docela i dlouhý výměny někdy. Já jsem vlastně ten první set, tak nějak jsem si proto šla, no, že jsem se snažila být aktivnější, nějak tu hru trošku jakoby diktovat, ona vlastně fakt mi ničím neublížila, málo míčů mi zabila a vlastně čekala fakt až vlastně já na moji chybu, no. Vlastně byl to docela dlouhý zápas na poměry, není to úplné vedro, ale přece jenom ten zápas trval 2 hodiny 13 minut. Zhoršovaly se ty křeče postupem času, nebo už to bylo spíš, že jste se bála? No já jsem, no to se zhoršovalo docela dost, na servisu jsem stála a prostě mě tak píchalo v noze, že jsem se bála vyskočit, no ale tam hlavně bylo důležitý, nebo tam bylo nejhorší vlastně to, že já si myslím, že ty křeče spíš byly ne únavou nebo tím vedrem, ale tím vlastně, jak jsem na začátku byla hrozně stažená a když to tak řeknu v křeči a pak vlastně, jak ty svaly byly stažený, tak se to tak nějak všechno asi rozvinulo. Vy vlastně, pro vás to byla premiéra na takovémhle turnaji. Přičítáte to i tomu? No, tak určitě bylo to vlastně moje první větáčko, i když to byla kvalifikace, tak prostě jsem byla trošku nervózní, je to jiná atmosféra, je to prostě tady víc lidí než ty ITFky. Takže ta nervozita určitě byla i ohledně toho, ještě jsem věděla, že prostě mám docela hratelnou soupeřku, i když prostě nějakých 80 na světě, tak jsem prostě věděla v té hře, že mi neublíží a že prostě můžu vyhrát, no. Takže mi to taky mrzí. Vlastně vy máte za sebou velký úspěch z Portugalska, kde jste v obědosu postoupila do finále. Jak na ten turnaj vzpomínáte a co vlastně, nebo jak jste, co chybělo k tomu, abyste ten turnaj vyhrála? Tak tam to vlastně bylo úplně, tam se hrálo venku na koberci takovým zeleným, byla to něco jako tráva. A vlastně týden v kuse, já jsem tam třeba ve čtvrtek, měla jsem hrát zápas pondělí, úterý nebo úterý, středa a vlastně do čtvrtka tam pršelo, takže já jsem první dva zápasy hrála v hale, takže ne vůbec na tom povrchu, co se hrálo a pak vlastně jsme hráli na tom povrchu, na tom koberci venku, ale bylo to mokrý, prostě nebezpečný, já vůbec nechápu, ten týden byl pro mě tak náročný, že vůbec nechápu, jak jsem mohla být ve finále a ve finále vlastně jsem cítila trošku šance, že bych mohla vyhrát. Bylo to vlastně finále 25, že to je taky pro mě něco novýho a byla jsem moc přemotivovaná.